Pane Odvárka, jste tady. Tak, to je dobře, tak jsme kompletní. Tohle jsem našel takový video, který se mně zdá dobrý. Loajální pes 6 dní jaksi vyčkává. To je nemocnice v Turecku, která získala novýho návštěvníka a to tohle psa. Je to teda z BBC. Jmenuje se Bončuk a jeho majitel je pacientem té nemocnice. On čeká venku 6 dní už u těch dveří. A tady říkají oni, pokud víme, tak on sem přijde každý den 9 hodin a čeká tady až do večera a kdykoliv se otevřou dveře, tak se kouká dovnitř. Ten personál nemocnice se mu snaží víc vstříc a on čeká a kouká dovnitř. Personál ho nechá teda i taky na chvíli dovnitř a on čeká. 6 dní, až se páníček objeví. Krásný, ne? A on říká, člověka to dělá velmi šťastným, pes je velmi blízko nás a je to jako být s člověkem a tak dále. Hned jsem si říkal, podívejte, jak ten pes je šťastný, že se pánička dočkal. Krásný. Myslím, že někdy to nedokáže ani manželka. Moc mě to potěšilo. Tak, to by bylo pro dnešek všechno.